Ja, hab ich ihn. Alle Lele. Dirinko, hab ich ihn. Ja, hab ich ihn. No, miláčku. No, teďka už to nedělá, já jsem to chtěla natočit. Dili. Dili. A pojďem. No, pojďem. Ale prosím tě, Rýšane. Dili. No pojďem. No a pojď ho, Piky. Dili, pojď na, Říši, pojď na stranu, já chci, aby dělal ty pičovinky. Ježíšky. Miláčku. Miláčku. Já si chci na něho. Jak máš toho drštičku? Jo, to píš si vedle něho. Ale prosím tě, když moc hraje. Miláček. Miláček, koukni, jak si potílá tlamičku od toho písku. Hele, a teďka bude možná dělat ty blbosti. A sleduj ho. No, Jilly. Že mi dáš pár penízek, já ti dám dva schůže, jo? To víš, že jo, to víš, že ti dám pár penízek. Jestli já ti najdu, jo, mám nějaký drobáky. Dám ti. Jilly, pojď ještě do toho bazénu, teda do toho pískoviště. Do jaký sítě? Tady. Tamhle na tu prolejzačku? Jo, tady bude to nevím, jestli se mu tam nebudou zasekávat lapičky. To nevím, jestli se mu bude chtít. On to tady musí očuchat celý.